Ve čtvrtek 24. srpna se v prvním patře Paskovského zámku uskutečnila vernisáž k podzimní části výstav, které si zde v rekonstruovaných prostorách našly své tradiční místo. Představili se zde členové umělecké skupiny Genesis ze slovenského Holíče, vystavující obrazy, keramiku a krajky. Strašně potěšilo, že se pořád jako cítíme jako v jednom státě. Samozřejmě ta výstava má ještě druhý rozměr, a to je ten, že připomíná 750 let Paskova od jeho první dochovalé zmínky a dokumentuje to jednak na dobových fotografiích, kde vlastně porovnání její současný stav té dané lokality toho domu. Máme mezi sebou pana Milana kolegu a máme mezi sebou Radka Janáčka, který převzal jaksi to dílo po svém tatínkovi a oni dva dělali porovnání stavu nemovitostí míst před x lety s tím, jak to vypadá dneska. Ten paskovský rodák a pořád to zdůrazňuju, každému se tím chválím, a vysvětlíme vám, kde se to kdysi tedy odbývalo. Třetí z vystavovaných témat jsou fotografické záběry Paskova z ptačí perspektivy, které zde vystavuje Josef Weimechter prostřednictvím Frýdecko-Místecké tiskárny Kleinwächter. O tom, že Paskovský zámek vzkvétá den ze dne, není pochyb. Neustále se snažíme ty prostory vylepšovat. Je to po postupných krocích. Dokončujeme ty základní prostory pro vznik muzea a infocentra, které bude při zemi této budovy a ty místnosti budou postupně oživovány a já věřím, že ten konec bude určitě zdárný. Z Paskova Eva Ilková.